Většina fotbalistů z české ligy, který prošli akademiema, mají na to se chytit v zahraničním fotbale. Dokonce i já jsem hrál v akademii na celých 6 let. A potom v chlapech jsem hrál max, nastoupil jsem do 3. ligy a hrál jsem ve 4. lize. Proč to tak je? Myslím si, že většina kluků, kteří prošli akademiema, mají v sobě, jak to říct, návyky. Mají v sobě návyky, které normální kluci z vesnic nemají. Prostě v té akademii tě naučí těm návykům, který musíš mít v profesionálním fotbale. Pak už se do toho profesionálního fotbalu dostat je samozřejmě otázka. Ale chci tím říct to, že kluci, kteří prošli akademie, ať už Sparty, Slávě, Baníku, Boleslavy, Jablonce, tak končí ve 4. ligách v Česku. Proč? Protože prostě není kapacita všechny dostat do ligy, anebo nemají to štěstí a šanci se tam ukázat. Proto si myslím, že všichni tady ty kluci, kteří prošli těma akademiemi, mají možnost v zahraničí se chytit. I když jim je třeba 20 let.